Jak to, že nehraješ? Je to díky zranění. Čtyřikrát operovaný koleno. Už je v nějakém stavu opotřebení za těch... Který to je koleno? Levý. Mm-hmm. Levý. Jo, teď sedím, tak to není vidět. A vypadá normálně? Vypadá normálně, ale když člověk stojí na něm celý den, tak je jednou takový. Otíká mi a je to nepříjemný. Představoval jsem si to jinak, když bych jednou končil s tím velkým fotbalem, že si budu chodit zahrát nějaký sranda fotbal na nižší úrovni, ale bohužel teď to nejde. Ještě je jedna šance, jeden doktor v zahraničí, který by mi eventuálně mohl pomoct, a uvidíme, jak to dopadne. Říjen, listopad bych tam měl odcestovat a uvidíme, jak to dopadne. Budeme držet palce, aby to ještě vyšlo, že s tím návratem. Kolik máš? 32? Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.